tak dnešní utkání rozhodla naše neschopnost v přesilových hrách, kdy jsme měli šance a neproměnili jsme. Soupeř jednu přesilovou hru 5-3 proměnil, dostal se do vedení a de facto bylo jasně vidět po té první třetině, která skončila bezbrankovým rozdílem, že kdo dá dneska první branku, tak bude mít k vítězství blíž. A de facto v té třetí třetině my jsme se snažili s tím něco udělat. Samozřejmě to nebylo jednoduché během zápasu. Na začátku zápasu nám vlastně odstoupil David Růžička pro osobní trest, potom i během zápasu vlastně odstoupil Martin Revaj a do třetí třetiny nastoupil a už to bylo těžké. Dostali jsme druhý gól a ještě jsme s tím chtěli něco udělat v té přesilovce, protože jsme odvolali gólmana. A byl to prostě risk, který říkám, buď by vyšel nebo nevyšel. A myslím si, že dneska rozhodlo to, že jsme nebyli produktivní a dostali jsme góly.